Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 10, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 15 a zároveň menší než 26, vybarvěte žlutě. Pustíme se do toho počítání. Tak, 23 plus 8 rovná se.

a nyní bez toho psaní těch dílčích výsledků. 14 plus 6 rovná se 20 plus 5 rovná se 25. 34 minus 6 rovná se 28 minus 5 rovná se 20. 3. Pro ukázku stačilo a nyní ta druhá část větší než 15 a zároveň menší než 26. Tak to si udělám takovou jednoduchou číselnou osu. Větší než 15. Takhle. S názorním. Menší než 26. S názorním 26. A teďka menší, to znamená doleva. A je tady a zároveň, čili současně obě podmínky, takže pouze ta čísla, která leží tady uprostřed. Pat, mezi 15 a 26. Tak a jdeme se na to podívat. 29. Ne, to leží někde tady, to není mezi tím, nebudu vybarvovat. 24. A to je tady. Před 26. je to mezi čísly, vybarvím. 25, tak to je ještě blíž 26 a je to tady. Ano, vybarvím. A 23 také leží. Výborně, ukázali jsme si výpočet, jak s pomocí v dílčího výsledku, tak úplně pamětně. A ještě jsme si ukázali, jak si můžeme pomoci při tom vybarvování žlutě. Tak se dejte do práce.